Takže zdravím všechny, já jsem GT, nebo se vítejte u dalšího videa. Po 7 měsících jsem tady zpátky. Jo, 7 měsíců mi trvalo, než vydám nějaký tohle video. Každopádně něco si řekneme v tomhle videu, proč jsem vlastně nenatáčel a takhle, ale teď jdeme na tu hlavní podstatu tohoto videa, a to je, že jsem se zase objednal blbosti na tému a dneska bych se o to chtěl podělit, takže tak nebudu kecávat a začínáme. Tak jo, dámy a pánové, já už se teda nacházím u svého stolu, mám tady i balíček, testuju ten mikrofon zrovna, takže jestli tam bude nějaký ten špatný zvuk, tak se za to omlouvám, furt to stálo prostě kilo, co si budem. Mám tady teda ten balíček z toho tému, stálo mě to celkově 4 kg. 400 jsem utratil tady za tenhle balíček a já doufám, že mi to všechno přijde v pohodě, protože pokud se koukneme na můj YouTube kanál, tak zde jako poslední video jsem natáčel ty RC modely, který jsem vlastně, už ho mám tady u sebe, normálně jsem se ho koupil, protože se mi to prostě líbilo, tak jsem se nějak domluvil, koupil jsem ho, tak a dneska by měly přijít na to věci, takže já to nějak nebudu okecávat a zkusím to rovnou teda rozbalit. Je to teda za první nevím, co v tom je. Reálně tady to nemám absolutní tušení, co by to mělo být. Každopádně i jo. Když se tady koukneme, tak tady je napsáno LED candy, takže to by měl být ten světelný řetěz, který jsem si objednal. Pak tady máme, jo, pak tady jsou blbosti na kartu, to je něco úplně jiného. Pak tady máme, měly by tam být ještě dvoje věci, tohle je celkem těžký a já asi vím, co to bude. Je to, jo, to je přesně to, co jsem si myslel. Jo, to je ten dárek. To je dárek, který nás teď nutně nezajímá. A pak je tady, ne, houby. Aha, tady máme další dárek. A tady je ten světelný řetěz, to, co jsem si teda objednal, takže tam to teda absolutně nevím, co by mělo být. Každopádně tohle je to, co jsem si objednal. Tohle je to, co jsem si objednal, dámy a pánové. Tohle bych měl být na celém autě. Objednal jsem 5 metrů, tak uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Přišlo mi to takhle zabalený a pak tady je. Jo, pak jsem si tady ještě. Ty vole, ono mi to přišlo. To má být na moji kartu, jo? A přišlo mi to vohnutý. Já se na tohle nebudu, k tomuhle nebudu vyjadřovat. Ale tím pádem, tohle je lehký. Tak by mě tím pádem zajímalo, protože v tomhle už nic není, takže takhle vezmu a zahodím. A tím pádem by tady měly být stromečky. To, co jsem si teda objednal. Ne, tak v tomhle tom je teda ten dárek, jak jsem říkal. Takže v tomhle by měly přijít stromečky, který bych si měl teda objednat. Uvidíme, jestli to je ono, nebo ne. Že jo, je to ono. Je to ono, oni fakt přišli 2. Tady to stálo asi na celou 100 za 2 stromečky, takže nevím, co budu dělat s tím druhým, ale ono to je fakt jako lehký. A trošku se bojím, že to bude tak jako očepířený. Jo, dobrý, mají být i LED, patrně vyndáme. Tady je bordel z toho! Jaj, no a máme to i s baterkama, nebo ne? Proč jsem dostal růžovou hvězdu? Ale jo, hele, kamo, jako dekorace, hej, počkej, kam tam jít zatím sem, kamo, jako dekorace, je to dobrý. A tady ještě něco je dole, tady ještě něco na zemi, jo, to je nějaký obal blbej. A máme tady druhý i stromeček, který taky můžeme zkusit. A prosím, řekni mi, tady zase z toho bordel. Prosím, ať je tohle z toho. Ty vole, oni mi přišli 2 úplně stejný. Jako takhle, já se nezlobím, jako já si myslím, že to na tom autě bude vypadat hezky. Ale hele, necháme to být, začíná se nám smívat, necháme to takhle. Kde mám ten, kam jsem si ho dal tady? Bude tohle fungovat? Tohle už nejsou baterky. Překvapivě v tomhle nejsou baterky.
A já tyhle ty jsem tak, teď mi to tak došlo. To je úplně, ale to je, že to není, jo počkej, ono v tom je zarážka, oni v tom baterky možná jsou, hele, takže dáme zarážku pryč a sviť. Jako? Já jsem přinesl to, ale no, takže, tohle je všechno, co jsem si objednal na tohle auto. Jako, hodně to osvicuje. Já když se kouknu jakoby do kamery, tak to osvicuje jak svině, kámo. A jako to mám ještě rozsvíceno, to když zatáhnu. Tak jako OK. Jako svítí to. Já si myslím, že minimálně jako takhle tady by to mohlo být dobrý a jo, mně asi teď nezbývá nic jiného, ještě dostat. Takže tady tohle mi teda přišly blbosti z Temu, ale ono to nevypadá, že to je zase tak špatný. Přišlo mi to ve 4 kusech. Já si dojdu pro peněženku a zkusíme to tam dát teď. Si teda otevřeme tady to a trošku mě zaráží, že to je na šířku a ne na výšku. Každopádně, hej, materiál, kámo. Poslouchejte ten zvuk. A když to dám na kartu, to je prostě takový ten dobrý ten. Tak a teď já potřebuji zjistit, jak to tam bude patřit, takže já bych to tam dal asi jo. Tady to je úplně bez a tady to je s děurou. Takže já to opatrně vezmu. Nebudu to muset vystřihávat, že ne? Nebudu to muset vystřihávat, nebudu. Takhle krásně sloupnem. A teď to tam opatrně nalepím, jestli to teď pokazím, tak budu naštvaný. Teď vyndáme tady tohle z toho, což nebudeme potřebovat. Tak a teď to nepokaž. Tak, vychází a takhle vypadá teď moje kreditka. Já si myslím, jako, že to vypadá, a tady to takhle vypadá z druhé strany, takže s fialový se mi krásně stalo jako s GTRkem a musím říct, jakože to vypadá hodně hezky. Dáme si tam teda ještě tu druhou stranu, což tam vůbec jako být nemá. Ale, hele, já to jak odlepím. Jo, protože ono to je dělané na to. Ono to je dělané na... Ono to není dělané na tu moji kartu, ono to je dělané na výšku. Teda na šířku, takže to jedině můžu si nechat takhle a až si budete kupovat karty, tak si to kupte, které jsou na výšku, a ne které jsou na šířku, takže já to maximálně můžu mít takhle a to je tak vše. OK, takže to byl dárek úplně zbytečně a tady tohle to vypadá, že je taky na to. OK, tak tady z toho jsem lehou lince zklamaný, každopádně teď už já si jdu tady uklidit, tady ty papíry vyhodit pryč, tady tohle, co já s tím budu dělat, a tohle, co já s tím budu dělat. Každopádně, já jsem zapomněl v tom všechny bordel z toho stromku. No, každopádně já si teď jdu teda vzít to auto a jdeme tam nějak namontovat ty LED, tady tyhle LED světýlka. Já doufám, počkej, já potřebuji zjistit, jak to jako vyndat. Jo, to je prostě, kámo, to je ocelový drát. Reálně to je ocelový drát, který je tak blbě zamotaný. Nechci nic rupnout. Jo, takže máme prostě ocelový drát, na kterém budou takhle jednotlivě ty světýlka. No, jdu si přinést auto a jdeme to všechno namontovat. Tak a asi co mi tady hraje Eminem mi tady hraje 52 minut, takže 52 minut jsem dělal tenhle peklostroj. Ty vole. Ani nevíte, jak mě bolí ruce. Já se strašně omlouvám za to zaměřování a tak, protože já tu kameru mám, hele, natáhnu ruku, prostě takhle natáhnu ruku a prostě
furt jako neušáhnu na tu kameru. Každopádně auto už je hotový, takže nám nezbývá nic jiného, než zasnout a kouknout se vlastně, jak to vypadá. Jak to vypadalo před a jak to vypadalo po. Žádný před jsem neudělal, to jedině prostě dám nějaký videa, fotky nebo něco, ale teď jdu zasnout, vezmeme si kameru a koukneme se na to pořádně zblízka. 52 minut mi to zabralo. 52 minut mi to zabralo, dáme. A teď, konečně když to tady mám, tak můžeme rozsvítit tady strom, který asi ještě přendám, protože jinak to nevidím. Každopádně já si tady jenom dám tohle do režimu spánek. Tak. Ať je tady kompletní tma. A teď tady tohle to magický tlačítko. Tady tohle magický tlačítko nám teď všechno, ale úplně všechno ukáže, jak jsem to vlastně udělal. Čekat, to můžu dát nazad. A my se dozvíme, jak dopadla moje práce. Tak to ne. To si děláš srandu. Tak to je mega dobrý, hej, tak to si... Hochu, tak to si děláš srandu. Tak já jsem nejvíc spokojený. No, tady vzadu jsem to možná trošku ušetřil, ale jako, hej, kámo, moje první reakce, to čumím. Jako ten zadek jsem mohl asi víc dát, ale hele, pokud, teoreticky já tady někde mám vysílačku, posvítíme si, že já tady někde mám vysílačku a jako takhle to vypadá dobře, ale takhle, ty kráso. Počkej, já teď jenom doufám, že je nabitá ta, já se potřebuji posvítit. Já jenom doufám, že je nabitá baterka. A potom je ještě světla. No. Mám to hodí vždycky takhle na štyrblík, ok, ale zezadu, hele. Zezadu. Málo mi to spadlo. Kámo, ty vole, kdybych si ten záběr vymazal. Připojíme baterku ještě. Ale what, kámo, co prostě? Teď je to připojený. Ještě měl pomocí jednoho zapnout tu. Ok, tak to je až moc silný. To je až moc silný, kámo, to svítí podle mě až moc, ale takhle. Když si tady rozsvítím tady ty zadní. Ok, hele, ono to ze zadu asi až tak špatně vypadat nebude. Já s tím nemůžu vlastně s tím jezdit. Tak. Hele, jako ono to ze zadu zase tak špatně nevypadá. To je takový jakoby jednoduchý, ale co prostě, kámo, já se tak strašně těším na to 31. Kámo, to prostě. Já jsem z toho úplně vedle, jako je to taková strašná blbost, jedny blbý světýlka, ale já jsem šťastný, kámo, 56 minut, to tady dělám, já jsem ani nepřibil mikrofon, já jsem prostě, abych chtěl vidět můj první reakci, kámo, tak ale ono to v té tmě bude vypadat hezky. Já jsem spokojený. Jako, já když na to fakt koukám, jako. To je prostě, je to blbost, no, ten bordel tady neřešte, to je. Ale ty kráso, prostě nejvíc dobrý, jako tady vevnitř. Kámo, prostě, what? Kámo, ne, já si musím ještě jedno zasnout. Kámo, já jsem nadšenej. Hele, víte, kolik tohle co stálo ty světýlka? 30 korun. Víte, kolik stály ty stromečky? Necelý kilo. Takže, kámo, 130 korun. 7 měsíců jsem nenatáčel video a pak jsem jde takováhle bomba. No. Kámo, prostě nejvíc spokojený jsem. Kámo, jako fakt nejvíc spokojený jsem a hele, trošičku bordel, no, z toho auta. Malinko bordel, ale to nebudu řešit každopádně. Já nevím, co budu dělat, já teda nevím, co budu dělat tady s tímhle stromkem. Jako svítí, je to úplně vlastně to stejný, se ho možná nechám jako dekoraci, ale prostě ne, to není. Kámo, prostě hodinu se tady snažím o to, aby to bylo co nejhezčí. Ten zadek jsem možná mohl trošičku víc Fakt ten zadek jsem možná trošku víc mohl nějak udělat, ale to je každopádně teď jedno. Já doufám, že
že se to bude líbit i ostatním lidem. Každopádně rozhodně budu natáčet ještě jedno video, protože dneska máme 23.12. a máme, kolik se máme? Máme 4:45 večer. Venku začíná být skoro tma, ale já s tím venku ven nepůjdu. Já si počkám až na 31., protože 31. na Doubravce tak má být nějaký sraz tuning modelů, teda prostě modelů, offroadů, je to každoročně a já jsem si řekl, že od Ježíška, všichni víme, samozřejmě Ježíšek existuje, a od Ježíškovi jsem napsal, aby mi přinesl stabilizátor na telefon. Nakonec asi ho dostanu, asi ne, samozřejmě Ježíšek plní přání, takže já si myslím, že ho dostanu, já jsem víc než spokojený. Ještě zde přemýšlím, že něco udělám dozadu, ale ještě k tomu, k té Doubravce, tak vlastně to má být stabilizátor, má to být Insta360 Flow, každopádně, až ho budu mít, tak já si o tom udělám samostatný video, abyste viděli tu stabilizaci, prostě vezmu nějaký krám starý, který absolutně nemá stabilizaci, prostě nějakou S4 mini třeba nebo něco a ukážu vám to, ale zrovna ještě v tomhle videu uvidíte normální záběr z toho, protože já to chci natočit, nebudu čekat zároveň, abych to natočil prostě, takže dneska máme 23 a 31 to je, zítra bych to teoreticky měl dostat, já to nějak zjistím, jak to funguje a tak a toho 31. se uvidíme a natočím vám celou cestu. Každopádně problém je tady jenom v tom, že prostě to je prostě tak nádherný pohled, fakt jako jsem sám na sebe spokojený. Jako já věřím, že se to bude líbit i ostatním lidem. A jestli ne, tak nevím, co jim řeknu na to, ale ten zadek ještě nějak teda musím dodělat. A natočím celou cestu. Hlavně bude problém to dávat do té krabice, teda do té tašky, protože tam jak se něco málo uvolní, tak je to blbý. Já to auto nesmím překlopit, což se mi vůbec nikdy nestalo. A hlavně s tím nesmím bourat, protože nikdo to na mě nesmí napálit. Já si myslím, že budou mít nejlepší model. A jestli tam bude něco, tak já doufám, že ty baterky vydrží, zrovna ty malý kuličkový baterky, teda ty malý prostě baterky. Ale my se každopádně vidíme toho 31. když budu vyrážet nahoru na tu Doubravku a já doufám, že ono bude světlo, kdy mi to došlo. A to je jedno, já si myslím, že i ve světle to bude vypadat hezky. Každopádně jdeme se přesunout do 31. Tam chtěl ten červený ten, tak tam to vem. Neuděláš to.
jo, dámy a pánové, my už jsme na samém konci tohoto videa, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud chcete, tak dejte like, odběr i zvoneček, napište mi něco dolů do komentářů, ohodnoťte můj tuning a uvidíme se v nějakých dalších videích, takže já se teraz s vámi loučím a u nějakého dalšího videa zase čau.